Jdeme za hraty. Co mám najít? A už nevím. Enemy. Tak jo. Tak už hledáme enemy. Ventro ožralej. Ne. Piču. Lúska jak? Má sa dobre? Drž hubu, ty čure. Drž hubu. Ty poslouchá ty český sračky. A kde je Tinky? Zavolejte Tinky, já chci strát Tinky, mi mrdí. A už mám soupeře. Však tu není, ne? A kde je? V Varsku. Se utopil, chudek. Cože? Jako fakt? Jo. To je lolko, ne? S kým já budu hrát do piči? Komu já budu dávat? A ty nemluvíš, jo. To bych nechtěl, ale trati s Tinkem. Už mám soupeře. Tak drž hubu. Kdo? Bimbo drž hubu, ty čurát. Drž piču. Pošli. Chybí vám tam asi password. A to mrdám. Konek, ty kryt. Konek, no jo. Ventro, začni zpěvat. Já nevím, já mám Petrek, já vás prcel. A hovno budeš, dáš si tričpa. Co říkal? Přeložte mi to, já ho neslyšel. Že jsi krypo. Jáci plakali. Na. 15 seconds have passed. Right. It's my mom. A concure. Se pojím piníci. Edo has power. Já ti nerozumím ani piču, ty vole. Fix your ass, nigga. Hej, máme už tu placku, nebo ne? A já ho vyfičuju, tu piču se. To musím počkat, protože já se podívám na pejzom, jo, s mordem. Já ti nerozumím, do piča mám Petrojky, jo, já to... Drž hubu, vypni si to, ty krypa. Co jsi říkal? Já tě Vypni si to, neslyšel. vole. Tak jo, počkej, A vydrž. nepí. Ti dala zamrat. Mám to vyplít, co říkáš? No, dej, povídej. Drž piču. No! Holy mothershit, kurva. That mother of fuck. Oh fuck, já se jdu podívat na Playzone, jestli máme tu placku, jinak toho triplíka, krplíka, vole, zvybiło. Napíšu, počkej, z prostý slovo. Hej, on to fakt neuzavřel, no to se dělá kozy. No počkej, já mu jdu napsat na Playzone s PM. Vedli. Hlavně, že se ten čurák přihlásil v půl Tak šestý. kde jsi mimo, ty krypa? Když jsem tam, Na mapě, na mapě jsou. Ok. Jsi šel na Bčko, viď? Ne, chcete. Drž hubu. No, co mi nedáváš, kurva, já nemůžu anglicky. Mysleli, že jsi se mnou. A nejsem Kde je s ten tebou. chuj? Tu jsou. Doma. A ne ty. Netreba má hledat. Tak má 5 stopping, tak co by si chcel? A kde je? Poviem. Povedz. Stavne. Však tu není. Hej, salám. Aha, ne, já ho mám bognutého, tak to počkej. Aha. Kdo má kontakt salám, ty vole? Ty. Takový hustý salám, vole. Teda hustý nick. Alejkum. What are you trying to do? Ej, fuck off, suck up, fuck off. Zabil. Nigger. Ej, headshot, boom, headshot. Ej, boom, headshot. Když jsme vyžral, ty pičo německá. Jo. To je zmrt. Kdo jsme? Zmeň mapu mě. Kdo jsme a co hrajeme? Office. Office, okej. A Botraj. Abych dal Co vychytal. Zabil. Pozri, co robí. Pozri na něho. Ty vole, začíná mi být blbě do piči. Kdybych se nehlásil, tak bývám na hejzlu. Ty vole. Jo, dej train na snad. Tam tréna. To je chuj. Jo, dostřelovalo sa minigros. Ne, Inferno. Ja.
Ty jsi kokot, vole, fagot. Ty jsi kokot. A ty taky, ne? A já? Ty taky. Ty kokot, Tak, pojď tu. Ty kokot, hej, vodička. Ty kokot ožralej, pojď tu. Vodička. Tak to je fyťak toto. Pozri, aha. Do robu. Pozri, aha. Pozri, hej, kokota. Super, Ale lepší. se jmenuje. To mě zabil. Hej, 63. To ne já, to ne já. Hej, 63 v 9, no to je shit. Co to je za skurvenou Jak se hru? jmenuje ten vozíčka, však Aresta, ne? jo. Mališko. No. Meliško. Jo, Meliško. Meliško to říkal vlastně jsem. Meliško, no, kokotko. Pozri si, aha, mravci všude. Mravci. Vrabci. Ty sviňo. Mrtky, skrtky. To jsou naši, hej, ty. Aha, kapraveň, vole. Zabil ho tam. Pravej, broučku, já se nevěděl, že si dáš. Zabil. Včera ho zabiju, ty vole. Za tebou. Ty mrtko, vole. Co to má za nick? No fuj. Kvento natáče, jo, tak chci pak vědět na demo. Co mám natáčet? Jak se to píše? Ale jak se to píše? Rekord a něco. Rekord z K nebo z D? D. Koko. A co mám napsat za rekord? D. To je jedno. Do piče. Už jsem napsal. Už jsem napsal. Kvek. Fuck you, nigger. Ani neví. Ty, dneska budu mít aim, já to cítím. A nebo budu zvracet, to taky cítím. Drogu, jo? Tak jo, promiň. Omlouvám se. Cheater X22. Čumí tam. N0. Pitekus. Zdar. Co? Hovno. Jo? Bez mrtvek. Já nevím, Zabil. kousek Hej, bylo nechaj ma, slyšet. pojď. Tak kde je to? Pod balkonem, když jsem byl, ale pak jsem nic neslyšel, když jsem byl daleko. Aha, jsem krypo. Vole. No, Hop. co dál? Nestřílejte. Mír. Daj bombu. Verím, že přišla matka. Co říkal? Přelož mi to, prosím. Já mu dám, že jsem stupid, ty vole. Choď na kokot. Google. Zlakol jsem se. Ty stupid. Já mu ukážu, vole. Zatnu Google Translator a uvidí. Ty dám 2 jedničky. Ono mě to ani nehytlo. Ty vole, to je skill. To je teď ču. Je. Počkaj. You are fucked. To je chuj. You are fucked now. You've got nothing to do. Mini. To je Touch a jednička. Alright, I've got AVP. Wants to be killed first. Kventra. Is it you? Vega. Oni. Okay. Hej, kdo mě zabil? Já. tvoje máma. Ty jsi piču své. No ale Leave ne. me alone. A nemůžu si s nima psát. To go free. Můžeš. Můžu? Pak jo. Já. Look at this now. Even paper. But damn motherfucker. Hej, oni jsou čeští, oni píšou držte huby. Hej, Můžeme Češi. dávat česky. Tak ne, no. Hej, sam Ne? je takový kokot pražský spíčenej. What the fuck you doing? Mluv česky, do piči, já ti piču rozumím. Ty That's vole, okay tam with me. Okay with Na me. Kventra. God damn it. Vypadni. That fucker is aiming at me.
Here you go. Vole, to přežít. Tak, jdeme rampu, jo, kluci, Jo, jdeme na rampu. to, vole. Jdeme na to. Dej šachtu. Do this. Já ti dám dudy, vole, jdeme rampu, kurva. Já ti dám Jdem. Ti dám dudy, vole, se počíst, vole, kurva. Jdem brutální rush na bečko, nebo na Ačko, nebo rampu, jdeme, rampu. Jdeš, kurva, do piči, vole. Děkuj. Jsi to staví do piče, vole. Princess Vika, I've got hit by my teammate because of you. Ty fuck up, kundas. Ujni do piči, vole. No pozri, aha, každého hejtuje vlastný a... Já ti dám pozory, ty maďarský kundí síně, počkej. Jdem, vole, brutální rush, vole. Kurva. Brutal, super. Dole je, bácha. Kde je modrá? Já jsem No, co ti mrtvý. hovorím? Ty vole, mne přijít. Hej, on- Pavel, hej, on je v kumbálu, bacha na něj. Kryto, tak. to je Kumba. Kumba. Shut the fuck up. I can't hear a thing. Do this. Left fire. Let's fuck. Hej, Chuck Norris, ty vole, ten 91. to je piči. In one. 17 in one. Oh, to Oh, ještě jsem Chuck dostal. Norris, kurva, je v kině, útočí, boom, headshot, Ej, Chuck nebudu Norris. Pavel. Oh, headshot. If you're no one. Máš obračku, bimboušku, máš obračku, pojď. I don't see. Ty jsi křivej do piči. Look what you've Ticho. done. You're all responsible for this. Jste nula, Ne. co? Jsem nulej, vole, no mi to hovno, salám, vole, poslední do Bimbo piči. to pořešil. 23 minutes. Get here. 23. Holy shit. Cool. Jdem na... Ačko? One spotted. Oh. Já Já chci, tricks, hej, wow. hrajte něco do piči. Já nejdem. Já chci rád Je o tam. placku, tak jeden, He's vole. throwing a grenade. Be careful. Já chci placku. Hej, já jsem No. mrtvej. He's behind the concrete. Hej, je za cementem, za cementem. Za cementem, je za cementem. They are everywhere. Igor, Je za cementem. They are everywhere. Shut the fuck up. Šada, fagot, magot, kundes, jubes, juledes. Pozor. to bylo pro flash. Je ve smoku, je za cementem, bacha na něj. I hear. Hej, vpravo za cementem, vole, bacha. Bimboušku, Ačior. vpravo za cementem je. Není to. Pojď, tady nemůžem já. Už tam není, bacha. Zade. Tam ne, protože to je tam, vole. Pojďte. Igor, Because I'm dead right now. Because from behind. Flash. You will be killed from behind. Be careful. I'm fall hunt. Holy. They are chasing you. They are behind Yes. your tail. Yes. How do you do, bracho? I do very well, do. Do. Oh, shit. Do piše. Bimbo to se Describe me your day. Yes, I love you, bučis. Kurva. Jo, šubu. Dobrý. Dobry. Ale ne ty. Dobry. Ty. Ty? User joined your channel. Tak keď nie, ja to. Ahoj. Já jsem zase napojil toho piče. Hello, ladies and gentlemen. Chcete, abych chytnul Rich? Nějaký To chuj. nejde, dneska User to joined nejde. your channel. Další chuj. Já se musím podívat, kdo to tady je, jestli můžu nadávat, nebo nemůžu. Hej, nemôžem na vás skočiť. Ty. Dobra, tak Ty. Mid. Teraz čo Ja má? viem. Odrazte ma, Poďte kámo, mid. odrazte ma. Pojďte mid. Pak nechoďte mid, je tam AVPčko. Na modrej AVPčko, na modrej. Počkej, Máš 0 kilov, hej. Kouká na mid, kouká na falešnou, kouká na mid. Co? AVPčko kouká na falešnou. Já? Don't fuck with me. No, běžáš, ty vole. Pánova biscuit. Ty vole, dvě tam za tou stolicí, ty vole. Both Aby si of začal them are všude there. proplachnout. You disgrace. Bimbo, pojď, já ti věřím. Jak jsem tě to učil. I can't No. hear shit. No, ale User pojď. left your channel. Čekaj, nemôžem teraz. Jo, třešně zrály, sladký třešně. Šubu. Já to nejde. Pěkně. Zabil. In a long time Zabil. since my internet went down. A kde je poslední, ne? Nevím, na midu byl někde. You're doing really well. Nice, pěkně. Nice, you killed all of the teammates. Morsi. Ale hrajte Jo, kurva do doing piči, good. musíme to vyhrát, kurva. To chce javo. I've got Dej mi two javo, kills dej mi javo. with that bomb. Dej mi javo, What am I supposed to do? User Dej left mu. your channel. dej mi javečko. A kde je to javečko?
Tak ona má. Abečko. Mi ho Já chci ujebala. abečko. Tam máš bombu, kámo. Okay, ale Děkuju. Ber si smoke, kde si. Děkuju, Uni, braško. A to vyřídím, ty vole, tady Uni. Ty, bacha, jdu na něj. Always wanted a brother. Na midu je to čistý. ne, vole, tam je jeden. Čistý, já jsem tady konec. Veď počkaj. Ne. Ačku zvuka. Chodí, Ačko? povedať. Tak jdem Ačko, pojďte Ačko, počkej. Tak idem Bčko. Pozor, kde to Jdem Bčko. Já idem, vy choďte. Čekaj, tě rozsvítím v tom tunelku, aby si nepotkali No. křičky. Hej, kteří jsme tu sami, pojďte na pomoc. Pomoč. Jdu ti na pomoc. To je chuj. Děkuju, braško, pojď. Pojď mě na pomoc. Dobře, Jdu ty ti si pomoci. Pomoč se. jebat pomočit. Ahoj. Dostal golovu. Ahoj. Ahoj, braško. Choď. Hej, zabil jsem mouku na stromě, bacha na to. Dobře si, Golova spletí To na je tobě. míček. Mějte to dej. Kde Bčko? No My bereš. day is clear already, you're doing bad. Hej, tady je zácpaná hlavní. Ty pič. Uni. Be careful, I'm dropping a flashbang. Ej, flashbang, gangbang, holy shit. You should rush this shit. Madraši. Kurva. Je pri kostole, kámo, bacha, hej. Hej, plintu. Je v kostole. Bečko, plintu. Ano. Tam se modlí, hej. You be careful there. Zajebem ho. Zajebem ho. Jdem na něj, vole, pojď, zajebem ho. Z banána jede. Ty pič. To je. Já ho zajebal. Tam je prekvapený chlapec. To je kon. Já ho zajebal, to je taky zajebu, vole. Oh my god. Dva, ten hlas. Já ho You zajebu, fucking- počkej, vole. One player left. Kde je ten smrt, vole? Tu jsem. Pozri, aha. Do dverí strieľa. Kde byl? V druhej dimenzii. Hej, já jsem první, jak je to možný? Len to si bombu. Točí bombu. Ty já hraju se s dementama v týmu na to postav. Pičil. Shit. Pust se mi prvního, já to umím, vole. Uni, Jo. pozri se, kurva. Ukáž mi. Ty slovanský sapaku, uni. Ty česká kurdo. Trhlašný. Dostal hlavu, kámo. Ty, Kde já bylo? počkej, já ho dodělám, vole, piču se ze strany, už je mrtvej, vole. Ty vole, zase jsem to pobotil, Ja som kurva. vyžral. No to si vyšlo, to si piš, vole. Ale Zadu je. Don't worry, I've got ten- some deagle skills. Don't worry, be happy, hej. Pomož mi. You see? It's alright now. Hey, yes, holy It's shit. okay. There, baby. Oh, what the father shit is headko. Ty máš orgasmus, no. Oh, taková headka. Voda. You be there. Kde je? Na tam je, no. písku. Počkaj. Už nevíš. Maj se. Na plentu. Tak já vidím, bože. Na Hey, plentu. I'm getting to Na him bečku. from behind. Hej, na modrej. I'm gonna Give me surprise him. 2000. Wait, Suck my dick. Red. Oj, holy shit. Red. Look, aha. Bend, bečko. Pozri, aha. Pozri, Ježiš, Pánova, ty si nemohli ste kokot. mi povedať, že je za tou soľou? Já ti říkal, že je za sodou, ty čure. Sorry, no. Ty vole, zase. User Pozri, joined čo your si channel. spravil. Ahoj. Ahoj. Maj sa. Kamo, sami neznámeci tu. Son DJ Bublina, těší mě, kdo se volá? Channel. User joined your channel. User left your channel. Make yourself comfortable. Be at your User home. left your Ten channel. DJ Bublina, hej, Petr Zubina, kurva, ty to znám? Kdo to je? Prostě. Kdo? Bublina. Bubli. Petr Bublina. Ježišmariu. Hej, ty Ačko, Svítěk. já pokryju Bčko. I've got slashed by myself. Yes. Suck my dick. Holy I'm shit. Be clear. Záběr. Záběr, I'm gonna- Bčka. Ahoj, dobrý si. Be happy, don't worry. No už vyběhni, choď. I've got that feeling about Jakém it. pitu. Hej, jdem, tak jo. Já to ještě. Kdo je náč? Já nevím, já to podrtím Já. na to mačku. Já? A je tam Tak jeden. kdo? Ty vebe mnou vyžere. Vyžere. Nemáme debile, ty vole, tak si to Bože, dovolil ne. vyžrat, ty čurárku. Počkej, já si tě najdu, ty vole, rozmrdám ti, ty vole, čurák. To žobu.
Ty pičové. Držu, hej, držu. I fucked this face. It's not virgin anymore. Virgin? Olej, virgin. Držu. Hej, svoj. Sorry. Chuj. Prvej, já se... You are vengeful na right Druhý now. si- Ne, nezabíjajte se, prosím, do A it teď for me. já jsem ho nezabil, promiň. Hej, ne. Já jsem tě nezabil, já jsem zabil jeho mobil před tebou, já za to nemůžu zastát před tebou. Díky. Jo. Jdem, vole, rašuje máčko, šup. Skapeš. Neskapu, vole. Já to vyřeším, vole. Oj, zabil. Pojďte vy, mrtky. Teraz skapeš. 2 kily asi. Skapu, já to zabiju všechno. Já to vyřeším, počkej. A už bude tu za chvíli. Tu máš, vole. Pozri, čo robí. Já mám lepší antiva, když napiju. Barakuje. Na našom spavne. Jak je možný, že já jsem měl piva, vole, a jsem první do piči. To u vás něco svědčí, ve. Že jsme chuj. Nevíte nic. Jenom já jsem dobrý. Don't worry. Don't worry, be happy. Don't worry, I don't see any... Don't worry, I suck a fuck up. Mi došli amo. I'm Suck my at dick. spawn right now. Počkaj. A, Terrorist win. Jdu hrát už. Tu máš. zas. No kup mi vypo, ty retard. Tak jo, promiň. Milomej, promiň, Doma. drah. Ja Máš mám. uměr zmrzlinu s čokoládou. Shut the fuck up. I've got AVP already. Počkaj. Kupte mu někdo vypo, nebo mě Už mám ty ukamenuje. Tak jo, promiň, Get dražko. in your position. Get in Alright. position. I'm done do it. Brace yourself. Au. Hej, tady je příko, bacha na něj, vole, vyněte se mu, já jsem za ní zapadnul. Ty vole, co mu střelil já, vole. A netrefil nic, ty jsi křivej. Let's go. Hej, kdo mě zabil? Zobral vypo ten hajzel. Zobral ten. Svině, ty Hajzel vole. zobral Tam vypo. vyšlo. Len tak, chápeš, tak na rychlovku. Prišiel tam, zobral vypo a odišiel. Aj mě to nezajímá, pšt. Hej, ty si východňar. Tomu ver. Hej, východňar, vole. Hej, východňar. Hej, A Ukrajina. čo viac? Čo viac? Schadi si. Ja znaju po-rusku? Ty znajú? Ja znaju. Kde ste šeši? A dávaj. Kde ste šutky? Hej, dejte šutky. Do Kde ste šutky. šutky? Šutky. Ty šutky. Dávaj malinovku. Čučorietka. Kolu. Tramvajenka. Čulínka. Áno. Pozri se, Tramvaječka. Děvočka. Venteroval bol sex, mal si sex už. Cože? Z Lucku. Cože? Z Lucku. To co? A povedz pravdu, nie? Čo sa do hodíš? rána. neměl. Co ne? Som Užij to mŕtav. zozadu, kamo. Be careful. Hej, šáda, Don't pravo. see anything. Záber. After you. Nebo Get after you as a Čo? get some Po out. slovensky, hej. Back. Watch your back. Watch your back. Hey, do. I've got your six. Got your death. Suck my dick. How are you? My friend. My boyfriend. I My hear girlfriend. Zavri hubu. I'm here. Buzeran jeden. No. You must Buzeran, succeed. feťak. Ty máš This husí operation must be ksivej successful. aim. Nice. Holy shit! Oh yeah. Got Mladší. some skills, man. Jdem na ně, kluci, jdem na ně, Ahoj. pořeším to. That's my appreciation. Don't Podešíme you dare to. kill me. Holy shit, kurva, ujděte, vole, já to raším, ty zmrdy, na tom jdu. Why did Díky. you flash me? A já nic nevidím. Ani ja. How do you do? No poď. Už jdu, já nevidím nic. Sa nepustím, no. Don't Ale- see anything. Tam vypo. Be careful. Co to je chuj? Dam. A to je seru nevypoval, Kde? raším to zmrda, počkej. Vzadu pri kostole na Ačku. Aha, Mám ho. no zás kapal. Jeden ztratil, normálně, 3 vinglíky, vole, jsem Tři kondomy? ztratil. 3 vinglíky jsem ztratil, přes Co to je? No, Vypou na to větší zachycení. ztratil. Takový ty, co se zaráží do Na zem. zachycení semena? Nastaďte šprcku jeden, vole. Look what you've done. Je pri modrej. Na spavňu. Či Jo. je tam. Jo, jo. Na Bčku. Hej, proč to sevujete, vy prdky? No. Hej, berte USPčka. Jo, bez Čo, berte USP? USPčka. No, I nastaďte just špejnsky, came, vole, a jdem na ně, vole. Však máš, kde si? Ty, já jsem za něco jiného, to není USPčko. I've got no weapon. No pozri. To je v Sorry, piči, vole. to je v piči. Já jsem se ustřelil, promiň. Já se omlouvám. Do piči, hrajte chci medaily. Dal som ti šmalec. Šmalec. Já chci bronzovou. Hej, já nevidím.
Kdo to tam hodil? Ty sám mě. Hej, kde jsme? Pozri, či ma zabije, dostal sa 27. Je ten šmalec, no. Urobená. Ty jsi jen začal, takže. You've got 2 HP. 18 AIDS, hej. Holy shit. Amazing move. Vezíku, pojď, já ti věřím, já ti... Vezíku, pojď. Volkuj. Jdeš salám, běž. Běž saláme. Uherskej. Srdce. Pravo! Krávo. Pozri, vystrelí 2 naboje a hneď prebíja, pozri na ňo. Pozri, Pozri ty kokotko, jeden farkovej, zasraný, stričaný, mrtky zasratý. Hej, berem duálky, jdem na ně. Pust mě jako dříčku. Ty vole, proč tam máš to R? To nejde přečíst vůbec, zase se rozsvítilo do piči. Hej, tady je kapule normálně. Ujni. Jo. Já si s váma nehraju. Dobrý. Kdo mě zabil? Zabij. Já nevím. Já si s ním nemluvím, Bimbo, ty si hajzl ze strany, vole, nebyl mi s tebou, ty zabil si mě. Ty. Nehraju si s tebou. No, Bimbo, odstraně si tě z přátel, protože si nezabil. Můžeš, čau. Čau, vole, už tě hledám, počkej, jak se jmenuješ? Já nevím. Já taky nevím právě, já to nemůžu najít. Oni jsou tam všichni zelený nebo modrý, já to prostě nenajdu. Já jsem No, kokot. ty jsi kokot, já tady kokota nemám, vole. Tak chuj. Chuj? To Já taky mám šmalec. kokot. Šmalěc, počkej, já se podívám na šmalěce. Šmalěc, jo. Taky tady máš, hej, vyhulená veverička tady mám. Jo, Tady jsem mohl být to ty. jsem já, no. Tak se odstraním, počkej. Já se odstraním. Já odstraním, už jsem odstranil. Neodstranil, já to nepřečtu, ty vole, tu tabulku malou. kamo, už buď ticho, ty retard. To je Dobře, šmalec. promiň, To je ne? šmalec. Držobu, vole. Ne. No. Já to taky nechtěl. Zas Matěj Mejdlo doma? Ty musíš počkat, zítra ti to zmizí. Ale já ho zabil. No, Nic bacha, nebudeš dělat. pleš, vypadni. Jo, můžeš jít na internet celý den do 4.8., to znamená do zítra, do nočičky. Můžeš tam jít zdarmička, protože tam máš zaplačeníčko. A zítra do 4.8., do 4.8., Buď ticho. do 4.8., Držbu. nezapínej... No chytro. Co? You did it! No povolí přístup na internet, to si zaplo, proto ti to aktivovali ten přístup, chápeš? Ale byla si to, když to aktivovali. What the Když tam nebyla, vole, tak ti to neaktivovali. A to už je jedno, prostě už máš to zaplý, tak zítra ti to deaktivujou. Hej, je na falešný. Hej, na falešný, no. Ser na to, prostě to máš zaplý do zítra. Zítra ti to. No nic to nebudeš dělat, prostě nepůjdeš na internet, nemusíš tak chodit na ten internet, když to máš zaplý. Oni mi to nebudou účtovat. Ne, to už máš zaúčtovaný. 20 ti strnou z kreditku. Kurvy fagotské. Nehreš. A já taky to nechtěl, no. A hrajem do piči se tady, ty vole, Kruger, vole, v prdeli zase. Ký? Zase jsem vyhrál kolo, já. Jo. V kině jeden. Kill. Ty vole, na tu mapu vždycky vidím jednoho. A vy to vždycky. Hej, pojď tady do piči, dobil jsem Bčkovi, kundy americký. Nice. Plant Bčko. Plant. Ještě jeden. Plantuj. Záda. Sorry, no. Hej, normálně já mám lepší nechcel. IC, vole. Já už vím, jak budu hrát, vole, netcapy do piči, já už jsem na to přišel. Jak? Pořvalej. Jo. No. Se podívej, já jsem první. A to mám v sobě, vole, nějakých piv. A to jsem ještě zabil 2krát Krugeruška. 3krát. 3krát, no ty vole. Tak jednou. Tak jednou. Stejně řekne 10krát. You've got the bomb. Den kurevský rožnáčko, pojďte. There you go. To vy jste retardíka. MG, to co je? Ty vole, ty jste retard s Bimbo do piči, nestřílej do vlastník do piči, neser mě, vole. Si tě zase odstraním po pátý, vole. A to dokážu, vole. O, vidíš kolik. Jak to zrobil? Jak to zrobil? Hovno. U něj. Get rid of him.
Hej, dva jsou na midu, bacha na ně, jsou na modrý. Červený, dva jsou na červený. Ja som celý čas strieľal do múru. Ty vole, můr, to je zeď, viď? Jo, Áno. To pič, já to je jsem šmanec. Bacha, to mi zeď. Poď sem. Hej, on mě zabil? Mhm. Já jsem nehrál, já nehraju s váma. Ty vole, kruk jako jedničku, do piči, vole. I'm here, you bitches, nigga. Yes, Better on the floor. fuckers. How do you do, my brother? Yes? Na červený. Na hovno. Už šel na C. I love you, my Slovakia brother. Ahoj. Ahoj. Knihovně možná. No, je tam, je tam. Buk. Ty vole, já jsem na sebe vylil pití. No to je piči. Ještě jeden. Cover me! I'm planting the bomb. Cover. Nice. Budu brát ten Deagle. Alright. Don't aim at me. I've got bad feeling about this. Babatis. Hej, jsi i opty? To čo? To je opitý, vole, si nemůžeš přeskládat do piči. Kvadrát. To je puzzle. Je puzzle. Puzzle. Oh, such a reflex. Puzzle. Je za červenou. Skôr za tou lavičkou. Rašou mít. Rašejte mít. No jo. Říkám, že ti rašuje. Rašujeme. I missed. I missed the opportunity to kill him. Souhlasím s tebou, brácho. That was a no zoom. Ty vole. Hey. Já mám. Ačko, Bramku, you're pretty horny, aren't you? Budete lidi červenou. Don't aim at me. Don't do it. No, Červenou. Jdeme na to. God damn you. No proč stojíte, pojďte ne, do piči. Ty jsi krychl. Teď sa prepni, ty retard. Pojď se tečkám. Vy jste řekli, že mám jít červenou do piči, kurva drát. To je koko. Však makaj chuju. Dělej, vole. Moron, máš ísť tam ty moron s dvoma Aha, no tak to řeknu, že mám jít CTčku dementí, vole. Ty kokot. Ty to triplatujíš. Mám bara. Pičus. Drunken. Dobre. Já jsem mistr Drunken, bacha na to do piči. Gaogot. Tyry, Kajagot. Okay. I've got A alone, huh? Kajagot. Pišboa. Červa. Co robíš? Čerka. Rychle, tak jsem, že mám já, vole. Hej, já jsem měl červenou, kde to jsem já? Hej, já jsem, s kým jsem na Bčku? Co? Hej, jdu vám mít. User joined your channel. Ty jo. Vyžer mi ho, retard. A pali mi prdel, kuda. Easy. Jsou na falešný, tři jsou na falešný, vole. I can't see shit. Šukenzi, byte? Na bečku jsou. Bčko. Don't worry. Vy, jak vám mohl projít, jste pak postižený. Tak kde mě zabil? To je hajzl, to Němec. Já. Pak kriplavé, vole, nesnáším vás. Já tě miluju. OK, idem do TMP Frank, nový olov, kámo. Yes, how do you do? Mr. Genesis? Oh? Very good, gentlemen. Hey, thank you, very much. It's a pleasure from you to ask me such a beautiful question. Oh my fuck, co jsi to řekl, piči? Ačko. Meat. Ačko, holy shit, Genesis to Holy motherfucker. Počkej, fogle. Rep. No, retard. Ty král. Zabe. Pozri na ňo, pozri, čo spravil. Pozri, já. Pozdri, my brothers. Hej, proč jsem furt první? Já to nechápu. Jsi skill? Já jdu s retardama, ty vole. Hey, Hey, brothers. go in. Hey, It's wake my up. spot. I go A, my brothers. No, how do you do, brothers? Hey, wake up. Hey, wake up!
poke you. Rovno flashbang. Hey, sorry za flash. I am bad flash. I'm doing... I throw bad flash. Sorry, brothers. I am Batman. Holy shit. Oh, holy hit shot. Nice. Sorry, brother. Vyupadl granátu. Barakuj. Má furt nikoho To no, nevidím. čo povieš, že hit shot? No, to je až je tam. Ty jsi- Oh, holy shit, na poslední náboj. Jo, got some bad skills, Já mám bro. vypo. Vemte to někdo, já s tím User netrefil. left your channel. You've got TNT here. Počkej, já vemu to vypo, dej mi ho. Vem mi to vypo. Počkaj, no pojď sem ty. Já ser, vole. Ty hledej čkavo. Tak on mi ukradl vypo, tak co mu s ním mám dělat? Ne, já jsem ti nic nevzal, vole. Někdo mi vzal vypo. Já. Bimbo, ty kundo. Ano. Já ti zbombardnu ti vesnici. Bacha, je tam vypo. Můžeš, v pohodě. Já seru na vypo, vole, já ho zabiju, vole, prcám, vole, všechny. Sorry za granát. Nalevo, na midu. Nice, pěkně, vole. Tak jsem tě to učil. Bacha, jde. Genesis, how do you do? Very good, my brother. Hey. That's a pinky Where are question. you from, brothers? Bečko. I'm from Nigeria. Nigeria. Oh, tam je to black. Where is that target? To je chuj. Oh. To jsem já, hej. You defuse that shit. Do prdele. Já. Ty vole, Genesis, pojď, já ti věřím, vole. I've got No one. co? Genesis, Okay. come on. Defuse. I'm gonna do it. Jaký Defuse level. plus? Letíš. Touch a faggot, kámo. Jeps. To je kovard. To je kovard. Proč si to nedefuznul do piči, kurva, co tam děláš na tom? Tam tu do piči. Pak půjdu na deathmatch a budu dávat, ne? Kruger nový hovno, já vím, proč se Kruger se mnou vždycky rád, protože já piču, já jsem vždycky první, už to chápu, ale uní s tím pečkem, ale já to rešnu. Ne, jsem přišel. Ty máme pečku. A já jsem umřel, co to je? Dostane hlavu a tyry. Idla. Dováčko. Hej, biboušek, ty vole, kulhavatku do zátu. Bomba v baraku. Bomba v baráku. Tyhle chytla mi chceš do pravýho stehna, udělejte s tím něco. Zabil. Zkušenosti vyrovnajú, jak len môžeš a potom si Hej, úplně napište někdo historii, že na ní seru, ale nemám čas. Zatáčku? Kde je zatáčka tady? Ty dva kova. Já jdu na Bčko. God damn it. Tematika ide. Jo, tak to je jenom před... Počkej, YouTube, Bluetooth nebo Dudu? Jdu? Du, how do you do? Du. Já jsem podle, how do you do, baba? A když si posadíš tam tuto na... Musíš to poslat jako MMMS. Celý přišlo? Když to je, mama, oco. Oco je to? Oco. Oco s kozama. Dostane hlavu za 82 centov. Na banáne máme. Debile, vole. Ty Bimbo je kental. kokot, vole. Na banáne ide bomba, Ačko ide bomba. Dám pauzu. Nemůžu já Víme. dejte pauzu. On se posede kokoty, Bimbo. Drž hubu. Tu mě pošli. No tak počkej, až se vysedu. Teda až dohrajem. Se vyseru. No zabil, zabil. Počkej! Dělej. Já jsem první. Dělej, nejdete spát. Kdo? Já nejdu spát ještě. A ty ne, ale ona. Já už spí dávno. To je mama, sestra. Nebo... To je sestřenice. Posledné kolo idem dať. Ate. To je bratranec. Ate. Pačeko. Can I give an To je můj vlastní otec z Nigerie. Čer, Teď jak Dušan, dej. Dělej. Zabiju, ne? Počkej, zabiju, vole, ty kundy. Dělej. S mámou tam já nezabil. Na spawn. Au. Ty kundo jedno. Ty piču srdce. To nejde přeposlat. Nechci Ale mi řekl, jde. že to jde.
Tak čemu klameš? Neklameš vlastnú mastu. To je serus. Ale ty User Aha, konec, disconnected from dobre. your channel. Tak čau. Ne, ještě jdem. No. Já jsem to vyhrál. User disconnected from your channel. Konec ne. Jdeme nebo ne ještě? Jedno.